Mezinárodní veletrh Urbis Smart City Fair přivedl na brněnské výstaviště tisíce odborníků na chytrá města z mnoha světových metropolí. Na konferencích vystoupilo přes 160 špičkových odborníků. Tento interaktivní veletrh se stal unikátní přehlídkou nabídky těch nejlepších produktů a řešení, které je možné v chytrých městech využít. Na takovém veletrhu proto nemohli chybět ti, kteří mají pro obyvatele měst a obcí skvělá řešení. Právě mezi tyto firmy patří akciová společnost Textil Eco, kterou vám chceme představit. Její stánek byl jednou z dominant pavilonu G1. Vrcholem veletrhu se stalo vyhlášení prestižních ocenění Zlatý Urbis těm nejlepším exponátům, které byly na veletrhu k vidění. Právě zde získala akciová společnost Textil Eco Zlatý Urbis za inovativní kontejner na oděvy Tučňák Textil Eco. A nyní již přistoupíme k prvnímu ocenění. V kategorii obce komise ocenila kontejner na oděvy Tučňák Textil Eco AS, výrobce a vystavovatel Textil Eco AS a cenu převezme pan Aleš Peka, vedoucí logistiky a technologie. Tento kontejner navazuje na stávající službu sběru použitého textilu, ale sběr se provádí energeticky soběstačně, optimalizuje svoz a pro uživatele nabízí i nové služby. Nabíjení mobilních telefonů, elektrokol a možnosti využití ukládání zásilek, a to bez toho, aniž by přenášel náklady na uživatele. Inovativní kontejner na oděvy v designu Tučňáka je navržený ve spolupráci se studenty VUT v Brně. Mimo spolehlivou funkci sběrů oděvů, hraček a obuvy rozvíjí Tučňák další užitečné funkce. Má vlastní solární napájení a je vybaven různými čidly. Umožňuje nabíjení telefonu nebo elektrokola, přenos dat, sdělí informace na displeji. Jeho různé verze mohou sloužit pro úschovu nebo vyzvedávání zásilek. Kromě sběru, kontejner má tedy další chytré funkce. Vzhledem k tomu, že ten kontejner je venkovní a je celý den na sluníčku, tak jsme zvažovali o tom, že bychom nahoru na střechu umístili solární panel. Díky tomuto solárnímu panelu jsme mohli zapojit elektriku a elektrika už nám umožňuje spoustu možností, jaké další služby poskytnout. Díky tomu solárnímu panelu je to autonomní systém, který má vlastní tedy energii a může pohánět jak senzor naplněnosti kontejneru, což je velice důležitá funkce vzhledem ke svozu a vůbec efektivnosti naší logistiky, ale umí také vlastně zapojit obrazovku, která umožňuje sdílení informací. Je to hodně užitečná funkce právě pro města, které můžou skrze tuto obrazovku zvát na určité akce, upozorňovat na důležité události ve městě, anebo i tvořit ankety a nechat rozhodovat občany o různých důležitých situacích. Další vlastně funkcí je například senzor čidlo na světlo, takže celkově ten kontejner by měl osvětlit oblast, kde stojí. Další funkcí je, vzhledem k tomu, že se jedná o solární energii a je uvnitř umístěná baterie, možnost nabíjení elektrokoloběžek a třeba i mobilních telefonů. Máme tady 4 prototypy. Je to z toho důvodu, že jsme na každém tom prototypu chtěli ukázat různé funkce, ale tyto funkce jsou vlastně ve výsledku kombinovatelné. Je možno si u nás pořídit kontejner, který má třeba jenom senzor naplnění, a pak dále si zvolit funkce, které budou jako nástavba. Ať už ta obrazovka interaktivní, ať už vlastně to čidlo, nebo je tam i videokamerový systém. Máme v Boskovicích obrovskou třídinu, kde zaměstnáváme zaměstnance, kteří ručně třídí každý kus, takže z kontejneru, co se k nám dostane, tak je opravdu bráno do ruky a rozhodováno, jestli patří do 250 kategorií a následně potom znovu využíváno. Spolupráce probíhá tak, že máme zákaznický servis, stačí, aby se nám město nebo obec ozvali, kolegyně dokáže poradit na počet obyvatel, jaký kontejner a kolik se jí hodí, aby to bylo efektivní, a v závislosti na to kontejner umístíme a pak už vlastně veškeré starosti, servis, reporting, jak je kontejner vytížený, zajišťujeme my.
Naším cílem je 90% obsahu kontejneru opravdu vrátit zpátky do života. Záleží, v jakém stavu to oblečení, i knížky, i hračky k nám přijdou. Máme určitý sortiment, který jsme schopni okamžitě poslat na charitativní účely, ať už pro děti třeba hračky, nebo oblečení potřebným, nebo do chráněných dílen a tak dále, ale velká část se potom může i posílat dál, kde jsme schopni z toho právě získat nějaké finanční prostředky na chod firmy. To můžou být prodejny společensky odpovědné módy. Díky tomu, že každá koruna, která vlastně na tom oblečení je získána, tak jsme schopni ale podporovat i neziskové organizace. Takovou naší vlajkovou lodí je Nadace Sova, proto často vidíte naše kontejnery s logem Nadace Sovičky, ale i UNICEF a Lékaři bez hranic a mnoho dalších. Určitě bych chtěla moc poděkovat lidem, kteří si vybírají naše kontejnery na textil, protože se snažíme pečlivě všechno vytřídit a vrátit do života a jenom díky nim jsme schopni růst, rozšiřovat více kontejnerů a tím pádem zabránit vzniku většího množství textilního odpadu. Gratulujeme společnosti Textil Eco k zisku prestižního ocenění a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.